nejmenšího hosta. A teď tady máme challenge, fackovací challenge. Tady ta challenge je o tom, že si budeme dávat facky od nejmenší a pak až do největší. Úplně studenou ruku, jak je venku zima. Já super, protože jak já vím, že jaký mám studenou, takže když někoho prostě takhle dám málo, tyjo, tak jako ono to je docela hodně. Tak ano. Jo? Jo, ty ruka, vole. Míř přesně. Jako, ty vole, světa. Ty vole. Ty kulišku, pojď, ty čeroša. Ono to pálí. No ty ještě. No dokud. Jo. To pomáhá. A je to bude vidět uhodně. No to asi nevidíte, no. To asi nevidíte, no. Vidí to možná. Ne, nevidí to. No, ne. Tak je to já. Jak se jmenoval to ten Jackie Chan, jo, Jackie Chan. Ty vole. Já nevím, to skončí tím, že prostě se musíš zdát, no, prostě. Jo, vlastně. Tak jo. Tyjo, takhle dát, tyjo, ty dělají ty Rusové, úplně vždycky. Fuck you. Takže. Bruce Lee a... Jo? Jo, Bruce Lee. No, Bruce Lee, a vlastně ten je mrtvej. Cože? No, Bruce Lee je mrtvej, nejlepší Jackie Chan. Aha. Bruce Lee je mrtvej, to neznáš? Jsi jako znám Bruce, ale že je mrtvej. Jo, to zabil nějaký Číňan. Film. To je maskla, celé co? No, ještě byl ten klobouk. Je to padá, je to z plastu. Se bojím. Surprise, motherfucker! Ne, to je malá. Ne, to ne. Ty vole. Tak já... To bylo přesto, takže to asi moc nebylo. Jak vždycky, když mi to uděláš, tak mi vyletí. Já už to mám úplně Ty červený. krávo, jo, ty vole, to úplně tady červený, já jsem jak ta panenka, ty vole, z toho. Jo, já jsem Anabel, jsem měla to žádná. Co dělá? Já se bojím. Co zde, já nevím, tady. A ještě. Dělej, vole. Ne, to ještě. Ty vole, tak jsme tady na tu stranu, bro. No, protože já... Zdáváš se nebo ne? Já ti dám levou. Zdáváš se? Ne. Tak kloboučky se. Ty jsi mě vlepil úplně tady. Tou levečkou. Jo, levečkou. To je tady, vole. Já Ne, jsem bouchnul senty. Ne. Na strany prostě, no. Já to zdávám, jo? Čau.
Takže tohle by bylo asi pro video všechno. Jestli se vám líbilo, tak dejte like. Nezapomeňte se přihlásit k odběru. Nebo neodbírejte prostě. Jo, mě odebírejte, budu v popisku videa, budu v popisku videa. Neodbírejte ho, nebude tam. Zatím ahoj. Ahoj.